Zkoušeli jsme si s panem Holanem podiskutovat, nenašli jsme ho ani v jedné ze sluníčkářských hospod, nenašli jsme ho ani doma, tudíž se asi diskuzi vyhýbá. V Brně máme teďka takovou tradici, že když přijde do nějakého pohostinství nějaký vlastizrádce anebo nějaký člověk, co ničí naše město, tak ho slušní lidé vyhodí. A můžou si potom stěžovat na Facebooku, povolávat média, policii, vystavovat vlaky z Prahy, ale slušní lidé se za nás vždycky postaví.